Vím, že se nám to stalo na slavících, na slavících minulej rok. A vy jste říkala, že to nestříháte, že? Nestříháme. No. Takže to je celá ta příhoda. Ne, tak to už teď nemůžete ale takhle udělat. No, ne, tak tam... Tak aspoň to trochu nějak obejděte. No, tak tam, kdybyste měla zájem a pustila jste si ty minulý slavíky, tam došlo k tomu, že my jsme začali strašlivým způsobem přetejkat a Pepe Majeský je Slovák a je hodně impulzivní. Takže tam už to potom vlastně, už se tomu nedalo říkat ani jako režisérský připomínky, jenom jsme měli takový jako náhled do jeho emotivního nitra. Můžete si všimnout v tom přenose, že už to nebylo úplně... Já jsem to, myslím, i viděla.